Dnes ráno probíhala taneční rozcvička, tancovaly se naše dva první táborové tance. Bohužel politika nahrávacích společností neumožňuje pustit originální zvukovou stopu. Do doby, než uschla dokonalé hřiště, se hrála cesta padavana. Záběry máme ze šermu. A pak už se naplno rozběhly sporty, sledujeme tradiční fotbal a samozřejmě také další sporty a hry. Pro radost jsme si natočili klip na téma Harlem Shake. Stalo nás to pouhých 15 minut času. Vlastní klip uvidíte ve speciálním videu. A poté se děti svlékly a šli se koupat na přehradu Seč, případně navštívit městečko nebo hrát oheb. Večer na velkém nástupu proběhly pokřiky, ty opět uvidíte ve speciálním videu. Tak, žlutí, 3, 4.